A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s velikou úctou pozval našeho prvního hosta, kterým je Vlasta Chramostová. Pozor, vy jste se do toho nějak zamotala, posaďte se. Proč jsem tady, co se děje? Nic, tak není to tak dlouho, co jste jednak oslavila krásný výročí. Druhá věc je, oznámila jste, že s divadlem jste skončila. Ano. Což nás trošku mrzí. Ne. Ale ono taky jaksi, ne, to je námaha, všeho že do jo, času. Všeho do času. A já se vám naopak musím omluvit, že jsem nepozval vašeho pana manžela, pana Milotu, ale my si vás chceme vzít jednotlivě, takže nebude trvat dlouho a rádi ho pozveme, jestli můžete doma vyřídit. On aspoň nebude rušit moje monology. Právě jsme si všimli, že vy pak trošku mluvíte do sebe. On vyskáče do řeči a vždycky Vaculík říká, nemluvte synchronně, protože já chci poslouchat tebe i tebe. A on říká, nač máš dvoje uši. Jo. Dvě uši. Na každý ucho jednoho. Ale promiňte, já jsem jenom chtěla říct, co se děje, proč jsem tady, to jsem pochopila. A Milota říkal, on mě ten Kraus nepozval, protože se mě bojí. Aha. A pak říkal, abych vám řekla, že je velmi vítá, že jste v té korupční práci, protikorupční, v korupční ano. Snad ne. Doufejme. Ale té protikorupční s tím Radákem, že jste to začal. A když by se potřeboval pomoc, tak stačí zavolat. No to... Je připraven. Tak děkuju. Ale já vás ještě nepustím ke slovu. Já nemám teďka ten odběr večerní, víte? Jaký protože... odběr? No, v Kecech. V Kecech, aha. Protože já jsem prostě odešla. No i Kalousek by měl radost, protože já jsem odešla ve 84. Ano. No, to už si zasloužím důchod, ne? No teda, ale... že si ho zasloužíte, jedna věc, druhá věc, jestli vám ho dají ještě, že jo? No, já ho mám tak ubohonkej, ale nebudu si tady stěžovat, že jo, teď, když máme krizi. Ale já no jsem... tak počkejte, krize, ne krize, tak na druhou stranu, my jsme zvyklí vždycky, každý řekne takhle, já mám ubohej, nebudu si stěžovat, tak dále, ale kdyby se vám to chtělo říct, mělo by se to říct. Já vás poslouchám a sleduju, takže vím, že vy jste na správném místě. No ne, vždycky. A já občas... taky chválím takovouhle ostrou řeč. Ne, protože u nás se neříkají jména, číslovky, no u nás se vynechává to konkrétní, tak no. Si říkám, tak osobnost vašeho formátu, může která... říkat, jak to je. Ne, nejen jak to je, ale jak si s dovolením... Vy máte jaksi takový průběh kariéry a občansko-morálních postojů, že by člověk měl vědět, když bude tak dobrý jako vy, čeho se tady od státu může dočkat, pokud jde o důchod. Že bychom si teda řekli pravdu jako. Lidi mají představu, že herci jsou bohatí. No, někteří, ano. Já myslím, že jsou. Někteří ano. Někteří jsou. Ale my jsme takoví ti, co byli vždycky nějak zločinci. Ano. A nikdy se nehodili, teď už se zase nehoděj, ale je pravda, že nás nikdo nezavře za ty řeči a to je velká věc. To bych chtěla na to upozornit, že to už samo o sobě pro mě, která se na to dívá z výšky 85 let, to je dobrý. Já vím, ale to jsou vždycky kritéria lidí, kteří prošli daleko většíma hrůzama. Já to znám trošku z domova, kdy otec mě vždycky řekl, v osvěti mi bys na tohle nenadával. A já jsem v podstatě vychovaný na bázi osvěti je standard. Ano. Čili můj otec... denně jásal, takže a já když jsem nadával a říkal jsem mu, ale já nejsem v lágru, tak on říkal, ale seš blbče, seš. Takže
Já chápu, že vy po vašich zkušenostech máte za sebou taky trošku jiný kritéria. No ale zaplať pánu, každá doba má své a každá generace se nakonec utopí ve svých problémech. Ale já jsem vám ještě chtěla říct, proč ten on tady Milota není, protože nemá zuby? Jinak... No to my nevěděli, to ještě, že tu není teda. Kdybychom ho pozvali, a já jsem kvůli vám, Jene, si odhodila berle předvčírem, protože jak tak při té 85 mi mladý holky chceme dělat dojem, tak jsem si prostě vzala podpatky a byla jsem na Chantal se podívat na váš, aha, na váš kalendář. No váš, náš kalendář. No, no, oni mě tam taky pozvali, protože od času, kdy já jsem, tady jsem vám to dala, že tam od těch časů Chantal vydělávala veliký peníze. A já, tady je od nás dárek. Jo, děkuju moc. No to já vám ale ukážu ještě lepší. Jo. No, a to, co vy mě ukazujete, to já vám tady ukážu. To jste vy v tom kalendáři jako Winston Churchill. Jenom tak se už můžu fotografovat. No ne, ale... Ale to je krásný. To je krásný, ale u vás jsem tady naposledy, vy mě takhle vidíte, že se na mě pracovalo od 5 hodin. Od 5 to jde. To jde, ne? A řekněte mi, četl jsem, že píšete, nebo že budete psát další pokračování vlastně té vaší knížky, kterou mimo jiné já jsem četl to první vydání a považuji za výbornou a nezvyklou, jak si na herecký memoáry z hlediska otevřenosti, ale i stylu bych řekl a tak dále, tak dá se čekat, že ta druhá bude taky tak ano. Dobrá. A protože mě říkali, že je to neobyčejně otevřené, což je pravda, a že je to vlastně román druhé poloviny minulého století, ale já tam píšu o Milotovi a takový krásný věcí, že oni říkali, pozoruhodné na tom je, že je to vlastně taky milostný román. Mm-hmm. A já jsem říkala, že od té doby jsme nesnesitelní staříci, takže teď v těchto pamětech druhé číslo, všecko popřu. Jo, takhle. Protože Milota zlobí. Prosím vás. No ano, je stařík nerudný, já už ho nemůžu vzít mezi lidi. A co on dělá, když ho vezmete občas? Teda? Mezi lidi, no. Uráží. Ty lidi. Ty lidi, uráží. Jo, a co jim řekne, jim něco jako, nebo? No, to se ani nedá opakovat, to se nehodí do úst dámy. On říkal, já už těžko snáším lidi, už těžko i tebe. Ale když jste u mě byli naposled spolu, tak popisoval, jak vás probírá tou baterkou, že si svítí ano. Na obličej za oknem a že vám se pak zvedne tlak a že jste jako v dobrý kondici díky tomu. On tomu doteď říká resuscitace. Jo. Ale je to studený odchov nejhoršího, nejtvrdšího řádu. No ale svědčí vám, paní Chramostová. Co jste to říkal, já špatně? Marko, nemám Na druhou stranu, vy máte takovou story z hlediska toho vztahu, jako málo kdo, tak vy nejen, že on byl kameraman a slavný a vyslavná herečka, a pak pád, že jo, v rámci komunismu, ale vy jste spolu dělali lampy či co nějakou ano, dobu, že jo? Vyráběli, no tady ta kniha, jak vidíte, se jmenuje s firmou Michr, protože to je Milota Chramostová, s firmou Michr, Licht ist Sicher. Jo. Ale... Tady jsem vám, to nám vydali v Plzni, na finále Plzeň. A tady já jsem si dovolila vám to dát. Ježíš, děkuju moc krát. Sám Sir Winston Churchill vás zdraví. Děkuju moc krát. Ale řekněte mě o těch lampách, vy jste málo kde mluvila, to jste dělali spolu, to musel být nápor taky na nervy trošku, ne? Jak no si... tak podívejte, tenkrát to byl vůbec takovej... Čas těžký. Čas? No těžký. Když máme míru, osvětím, tak nic. No jo, to je pravda. Tak vy jste se rozhodla, jak je to dlouho, že už nebudete hrát divadlo? Od ledna. Od ledna. Ale poslední role byla babička?
babička, já jsem to překročila od 80 o 4 roky, protože přišlo Národní do kapličky, abych hrála babičku Boženy Němcové. No a přišel Havel s Odcházením a to jsme tady hráli napřed v divadle a pak to ještě chtěl nafilmovat. Tak to jsou takové ty nabídky, které se neodmítají. A taky jak si... já mám všecko v životě na data, už jsem narozená 17. listopadu, ano. Už to je zvýšená průserovost. Ano, to je pravda. No. A vy jste tam... narozená dneska na státní svátek. No, je státní svátek, to moje narozeniny. A dřív byl je vždycky taková, to byla spíš trizna, ale teď to byla taky trizna. Já jsem v tom Národním, oni kamarádi, kytek bylo. Víte, když jsem to měla i v chladnu na chodbě, tak už to dostávalo takovej strašnický odér. Jo. Ale... David to potrhává, vždycky děkuju tam, takový, ano, když se strefíme trošku. Ano, on to má na starost. Ale na druhou stranu... Jako, promiňte, ale hrát ve vašem věku babička vůbec činohru, to je jaksi v obdivu hodnej. Víte? No, jenomže já jsem si říkala, nechci zažít ten čas, kdy uvidím v očích partnera naprosté zděšení, protože tuší, že se ode mě nedozví narážku, že vůbec nevím, o čem je řeč, nebo zapomenu, jestli je to madla z hospody, nebo kdo. To víte, to je men vždycky. A to byla strašná nálož na mě, 74 stránek v 84 letech. No tak jsem si říkala šmitec. Už ani jedno představení, protože jednou jsem své mladé kolegyni měla říct, že právě z hospody a já jsem spletla samozřejmě, že Rašilov a že smáli a mě to tak urazilo. Sranda, no, no to jsem, je, tak znám. Já zapomínám, my už s Milotou nedáme dohromady třeba, kdo natočil ten film. Říká, to byl takovej ten, víš, ten... To. Nedáme, jo, ty jména. Ne. Jenom si tak ani ve dvojici už nedáme ty jména. No, ale tak ono to bývá příběh starších dvojic. My do toho s Ivankou pomalu najíždíme, že si toho sdělíte míň, ale zase zábavněji. Ano, zábavně. Najednou jeden začne strašně řvát, že si vzpomněl. Ale... A ten druhý vůbec neví na co, ale takže... My se s Milotou už nedoberem, protože to je prostě beznadějný. A řekněte mi, vy máte teda tenhle ten váš jaksi způsob toho... Nadhledu. A co je taková největší zábava s tím? Když tady dneska není, tak to můžete říct. Že mi neskáče do řeči. Co je s ním taková největší zábava? Nevíte, s ním to nejde, protože on třeba přišel ještě do Národního divadla a naše paní sekretářka mu říkala, pane Milota, já vidím, že vy nejste moc rád, že paní Vlasta ještě hraje. A on říkal, no tak... Já už jsem se s tím smířil, paní Sašo, že jednoho dne zavoláte a budete takovým hlasem říkat, pane Milota, paní Vlasta právě na jevišti Národního divadla skonala. A já vám na to řeknu, tak už si to tam nechte. A vypravte to. Máte nějaké doporučení, my bychom moc rádi pozvali, co bych mu měl dát za otázku třeba nebo něco? To já vám nepovím, protože... No by byl trošku jaksi... Taky... S ním to nejde. Nejde, jo. A vy jste spolu jak dlouho? 50 let. 50, takže to je potvrzený. To je potvrzený. To prostě s Milotou to nejde. A tady nejde. A teď mě říkal jeden redaktor, jsem ho právě trošku pomlouvala a on říkal, no, vy jste spolu 50 let, to je přímo ten váš vztah, je tak známý, že vedete ten italský rozhovor, právě, to je dialog. My se nepřetržitě hádáme, ale 50 let. A on říkal, ale to je přímo národní dědictví. A já jsem říkala, pane redaktore, tak ten národ je na tom ještě hůř, než jsem si myslela.
No to, ne, ale je něco, co bych mu měl dát za otázku, kde by byl Fokskej? Ale to víte, když začnete mluvit o filmu, tak on to já nemám šanci. Viděl jste posledně. Jo. Ale posledně on vás nechal mluvit. Jo, to já už nepamatuju. Vlasta Chramostová! Ne, já... Já musím ještě říct dvě věci. Tak je řekněte. To já musím. No, teď jo, tak je řekněte. To já musím. A teď je řekněte. Jedna americká stará dáma amerického herectva říkala, se proslavila takovým bonmotem, že říkala, že stáří není pro sraby. Ale to je tak smutný závěr, že já skončím s Woody Allenem, který ho mám ráda, ale parafrázuju si ho po svém, protože on říkal život. To je trápení, to jsou nešťastné lásky, rozvody, děti se nevyvedou, choroby, nervy, no endoprotézy, kotníky, že jo, tady stimulátory a to ani nemůžu mluvit o živě, jako inkontinence a tak. No o tom nebudeme mluvit. O tom nebudeme mluvit. To se taky já pořád chci uplatnit. Víte, ten nevyčerpaný komický, ano, jako ano. Ten, tu studnu. Potenciál. Ten potenciál. Děkuji vám za nápovědu. No, tak on říkal takhle, že je to prostě hrozný. Nervy, zoufalství. A ještě je to krátký. Vlasta Chramostová. Dobrý. Dobrý.